Ty vole, fajn večer to byl. Sranda byla. Jsem nevěděl, Klemente, že ty jsi takový srandista. No, ty jsi mě teda taky překvapil. S tou pistolí, vole, to byla divná sranda. A dobrá, dobrá. Tak jsme oba srandisti. Ty jsi přitom vždycky přišel spíš jako takový suchoprt. Suchoprt? Ty vole! Promiň. Ale jo, já tomu rozumím. Tak to víš, musím taky trošku hrát. Nějak to s nima skoulet, rozumíš? Soudruzi, hraju suchoprda a přitom jsem ohromnej strany stál. Tak my dva si ještě budeme rozumět nakonec, ty vole. Pojď, tě hodím domů. Jseš si jistý? Ty vole, máme moc znaky, ne? Pojď. Já to. V rádio. Ne, můz. To je. Klemente. Ten jezdí a voní, vole.